Ide stuha, ale ide. Ten tam ho drží a ty a to malém, ty žebráky. Ale nechcou už povolovat, ať se neutrhne. Já tam dám ten... To je puška.
Já se na ty poslední můžu opravdu kurva vysrať. Ježíš Maria. A výborně, ještě začíná pršet, kurva. Prdele už. A ty poslední stromy dělat nebudu a je to. Tak. No. Já jsem se ani nevšiml, to byl komín, nebo tam byl to uhlomilý vršek? Jako je to čerstvé, takové tam vypadá, no. Kurva, to ani spadnout nechtělo, že? Hajzle, jaký jsi. Jo, kus, kdyby jak.